Dneska se podíváme na první díl série, která obletěla celý svět. Psali jste si o Harryho Pottera, tak dneska se podíváme na smazané scény ze světa čar a kouzel, Encanto a tajného milence a taky na meziživly a smazaný milostný trouhelník. Čau, já jsem Luke a tohle jsou smazané scény. Děkuju moc všem členům kanálu za podporu a začneme u Harryho Pottera, takže Harry Potter. Pokud jste četli knížky, tak jste si určitě všimli, že se některé věci z knížek do filmu nedostaly nebo byly nějaké pozměněné. Teď se podíváme na to, co nakonec skončilo v koši. Jako první tady máme Hagrida a scénu po tom, co se mu podaří zachránit Harryho od Dursleyových, kteří si mysleli, že jsou na tomto polorozpadlém místě u moře v bezpečí. Což nevím, jako v jakém případě utečete do takovýhle pchajdy u moře. A měli by se tam mít v bezpečí. Dursley jedou asi na nějakém těžkém matrošu. No prostě nemohli být dál od pravdy a svět kouzel si přece jenom našel cestu k Harrymu. Hagrid vykopl dveře a tak trochu zeš**al Dursleyovi, než s Harrym odešel. Když Hagrid s Harrym vypadnou, tak je potřeba Harryho připravit na pobyt v Bradavicích a obecně vlastně v kouzelnickém světě a tak se musí vydat do Příčné ulice. Ve filmu se přímo přenesou do Příčné ulice, ale ve smazané scéně vidíme, jak se tam dostanou mudlovskou cestou a to metrem. Nebo jak mají v Londýně underground. Takže v téhle smazané scéně vidíme, jak dvoumetrový obrk je nacpaný v metru a každý se na něj blbě čumí. Mám z toho takový vibe, jak když je pan úžasně jak za tím takovým pidi počítačem. Nebo je to normální počítač, ale on je velký, takže. Jako další tady máme smazanou scénu, kdy se objeví Harryho vtipně troufalé chování. Ve scéně, kde je Dudley v jeho nové uniformě, protože má začít chodit do školy se jménem Smeltings a Dursleyovi si ho pyšně fotí. Ale Harry mu to nepřijde jako dvakrát nádhera a proto se zeptá, jestli ji bude muset taky nosit. Dursleyovi mu posměšně oznámí, že on na Smeltings nikdy chodit nebude a že půjde na státní školu, kam patří. A teta Petunie Harry mu ukáže jeho uniformu pod Dudleym, kterou mu čerstvě barví. A Harry si nemohl nechat ujít poznámku, že mu bude sedět jako kůže starého slona. To je typický britský humor. A taky jsme přišli o scénu, kdy teta Petunie rozbije vajíčka, ve kterých jsou schované dopisy. V dnešní době by to byl asi docela zásah do soukromí a je docela znepokojivé, že kouzelníci vědí všechno i to, kam jste se před nimi ukryli a i to, kde Harry bydlí. Ale možná z minulého videa víte, kde bydlím já. Byl tam takový malý easter egg a jestli je to pravda, jestli tam opravdu bydlím nebo nebydlím, to musíte zjistit, když tak odkaz na video tady dole v popisku. Jako další tady máme scénu, která se určitě do filmu měla dostat. Ukazuje, jak moc Ronovi na Harrym záleželo. Část studentů sedí pohromadě u stolu a Ron si všimne, že Harry sedí v dálce sám a je nejspíš smutný. Ron se tedy za Harrym vydá a snaží se ho trochu rozveselit. Dojde za ním a zeptá se, jestli si nechce zahrát šachy nebo jestli nechce jít za Hagridem. Na nic z toho Harry nereagoval, ale Ron i přesto věděl, co ho trápí a snažil se ho varovat. Ron řekl Harrymu, ať znovu nechodí za tím zrcadlem, že neví, co to je, ale s tím zrcadlem rozhodně není něco v pořádku. Co ale v pořádku určitě je dát odběr mému kanálu a taky mě sledovat na Instagramu, kde najdete třeba nepovedené záběry a další spoustu obsahu. A pokud jste prvně viděli filmy a až potom jste četli knížky a pokud jste nečetli, tak to rozhodně napravte, je to fakt super, tak se v knížce objevuje jedna postava, která se do filmu nikdy nedostala. A tou postavou není nikdo jiný než duch protiva. Což je duch, který v podstatě jenom dělá problémy. Ono tomu nebylo jinak ani při natáčení. S postavou protivy se původně počítalo a byl pro ní i vybraný herec. Teď mě ale nechytejte za slovo, ale myslím si, že tam byl ten problém, že se pracovalo s malými dětmi, které se ještě nedokázaly úplně při natáčení chovat a při scénách, kdy se objevil protiva, se děti nekontrolovatelně smály, i když neměli zrovna v ten moment. A práce s dětmi byla už tak velmi náročná, na to si zbytečně přidělávat problém. Plus v knížkách byli vůči protivovi všichni takový docela odměření a takový protivní. Ale na něho. Jako další se podíváme na scénu, která se do filmu nedostala, což jsou vlastně všechny scény v tomhle videu, a je po souboji s trolem. Hermiona uteče na záchod brečet, když všichni ostatní jsou u jídelního stolu, protože na ní Ron nebyl zrovna milý. Kluci si naštěstí uvědomí, že Hermiona je v nebezpečí a utíkají ji zachránit. Po úspěšné záchraně dorazí učitelé a Hermiona vezme všechnu vinu na sebe, aby se Harry a Ron nedostali do problému. Ve smazané scéně jdou po chodbě, jako to bylo v knížce, a Harry prohlásí, že to bylo skvělé, že je takhle
dostala z problému. Aaron se zražením prohlásí, že jí zachránili život. Harry mu na to odpoví, že kdyby jí předtím neurazil, tak by jí vůbec ani zachraňovat nemuseli. Pamatujete si na první hodinu lektvaru se Snapem? V obou scénách se Snape Harryho začne ptát na složité otázky ohledně lektvaru. Harry na žádnou neví odpověď, Hermiona vedle něj natahuje ruku až ke stropu. Ve scéně, která se dostala do filmu, jednoduše řekne, že neví, ale původně měl mít na Snape ještě drzou poznámku. V ní mu řekl, proč se ptá jeho, když Hermiona ví odpověď a byla by škoda se jí nezeptat. Snape pak v zápětí vyprskne rychle všechny odpovědi na jeho otázky, než nebyl víru sebere body. V další scéně tady máme Harryho, Rona a Hermionu, která je poučuje o tom, že by měli víc studovat a méně hrát karty. V zápětí přiskáče Neville, který měl zaklaté nohy. Ron mu poradí, že se musí umět za sebe postavit, což by nastíňovalo scénu, kde se jim skutečně postaví a Hermiona ho znehybní, aby mohli utéct z pokoju. Hned na to navazovala scéna, kdy Seamus, který si odbouchl obočí, na všechny ukáže, že mu už úplně dorostlo. Jenže pak se otočí a na hlavě mu chybí pořádný chomáč vlasů. A vy děcka taky víc studujte a míň hrajte videohry, přesně jak to říkala Hermiona. A nebo hrajte stejně jako já, ale na školu nekašlete, já jsem vždycky učil dobře. A teď pokročíme dál na film Encanto. Jako další se podíváme na pohádku o zázraku a magických schopnostech a zaměříme se na Isabelu, která uměla ovládat rostliny a podíváme se na jejího tajemného přítele. Ve scéně, kdy rodina sedí u stolu, tak dům začne praskat a jejich schopnosti si začnou dělat, co se jim zachce. Isabela tak odhalí své skutečné pocity ohledně jejího nápadníka, kterému květina natáhne bombu, čímž dá najevo, že její podvědomí ví, že si ho nechce vzít. Původně měl ale příběh vypadat úplně jinak. Isabela se měla tajně spustit z věže dolů a pak se v kapuci vplížit k lesu. Mirabel jí celou dobu pozorovala a když byla Isabela u lesa, tak jí něco najednou prudce vtáhlo do lesa, což Mirabel vyděsilo a vydala se svou sestru zachránit. Pak Mirabel uvidí převlečeného muže a zaútočí na něj, aby její sestře pomohla. Jenže potom, co na ní zaútočí, tak se o Isabela zeptá, jestli je v pořádku a pak se začnou líbat. Což Mirabel zaskočí. Mirabel si zakryje oči, aby nic neviděla, jenže ti dva nepřestávají a řeknou jí, ať jde domů, že nic neviděla. A ona jim na to znechuceně odpoví, že si přeje, aby nic neviděla. Stejná scéna pokračuje dál a představí nám, jak moc velký podivín Bubo je. Má na sobě kostým jaguára a vysvětluje Mirabel, jak to funguje. Když ho potká nějaké divoké zvíře, tak se ho zeptá, jestli je to jaguár a on odpoví, že ano. A ta zvířata budou jakože, tak to si s ním radši nebudu zahrávat. No a Mirabel mu na to pohrdavě odpoví, že většina predátorů loví podle zápachu. No, Bubo jí na to pohotově odpoví, že to je právě ten důvod, proč se pokryl močí několika zvířat a natáhne k ní rukáv, aby si mohla přičichnout. Pak si Mirabel všimne, že v pozadí je nachystaný osel a zeptá se jich, jestli chtějí utéct. Mirabel vyjede na Buba, co to má být za černou magii, proč by chtěla utéct ze země, které se všichni klaní. Isabela prozradí, že Bubo je jediný, který skutečně rozumí a že musí utéct co nejdříve, než se bariéra, která je chrání od okolního světa, opět obnoví a nechtějí přijít o možná jedinou možnost, kdy mohou být skutečně volní. Zdá se, že v této verzi Isabely na příběhu se stalo něco, co otevřelo bariéru, která udržovala Encanto oddělené od vnějšího světa. Možná to bylo první znamení toho, že síla rodiny slábla. V další smazané scéně se sestry do sebe pustí. Ptáte se proč? Když byla Mirabel v Isabelině pokoji, tak Isabel začala parodovat a udělala si ze stonků stejné brýle, jako měla Mirabel. Což Mirabel naštvalo a začali se mlátit. Jenže tohle se Disney nelíbilo, ale scénu nevystřihli úplně, jenom ji trochu pozměnili. Když si Isabeliny potlačované emoce dostaly na povrch, tak Mirabel je květinami odtahovaná z pokoje a Isabela jde jejím směrem a jednou za čas dostane Mirabel drobný spodní hák od květiny. Jako další tady máme poměrně zajímavou schopnost, kterou Isabela nakonec nedostala. Ve smazané scéně uměla vytvářet animované květinové lidi, jako třeba tyhle bramboráky. Byli oblečení v klasickém oblečení, běhali podobně a dokonce se sami starali o úrodu. A v další smazané scéně pomohli pro skvělé zobrazení historické události. Mirabel četla o velké bitvě a na tomto konceptovém obrázku vidíme dvě bramborové armády, jak se řežou během toho, co Mirabel drží knížku. A my jdeme dál, a to na film Mezi živly. Doufám, že už jste dali odběr a že už mě i sledujete na tom Instagramu. Jo a mimochodem ještě mám i dole odkazy na Alzu, když si něco nakoupíte přes ten odkaz, tak taky podpoříte tenhle kanál, díky moc. Teď se podíváme na film, který je inspirovaný tak trochu Romem a Julií, až na to, že tahle pohádka má šťastný konec. Spoilery na Romea a Julii.
Teď se podíváme na scény a postavy, které mohly film úplně změnit. Ve smazané scéně jsme mohli vidět jejich nové přátelé, za kterými Amber a Wade krátce po jejich seznámení vyrazí. Když dorazí do obchodu mračných elementů, tak je uvítá Wendy a pak společně se stoupí dírou v zemi do podobného prostoru pod obchodem, jako měl otec Amber pod krámkem. Dole na něj čeká Gus. Wade se zeptá Guse, jestli pro Amber nemůže vytvořit bublinu, aby se společně mohli podívat na kořeny stromu, podobně jako ve filmu. V podstatě je to podobná scéna, jako jsme viděli ve filmu. Amber zprvu váhá, jestli má nasednout do bubliny, ale nakonec se přemůže a vidíme skvělou sekvenci, jak Amber všechno nádherně rozáří. A samozřejmě jako ve filmu, taky tady to je natěsno, aby se dostala zpátky z vody, než bublina praskne. Animátoři se nakonec rozhodli tuhle scénu přidat až ke konci filmu a Wendy a Gus se úplně vystřihnou. Pamatujete si na tohoto malého fešáka, který pěstoval květiny v podpaží? Někteří lidi možná v podpaží tak jako pěstují třeba houby. Tak animátoři s ním neměli slitování a ve scéně, kdy básní o tom, že bude hrát ve filmu a že z něj bude velká hvězda, si kýchne. Jenže si kýchne tak moc, až mu upadne nos a narazí si hlavu o skříň. V další scéně se otec Amber nedržel zkrátka. Jedna smazaná postava jménem Dante se měla objevit ve městě, asi aby přidali trochu napětí do vztahu, protože se jednalo o ohniváka a teda pořádně ve formě. Její otec řekne Amber, že bude spát v jejím pokoji. Ona ale odmítne a Dante se tak musí nastěhovat do bytu, jenže aby to nebylo více komplikované, tak celý byt je ze dřeva a všichni musí strávit odpoledne pokrýváním pokoje železnými pláty, aby byt nezhořel. Dante mu je evidentně horko a tak si sundá oblečení, aby odhalil své svaly a pak si ještě zaflexí tím, že železný plát přibije na zeď flusnutím asi hřebíku. Amber a Wade odejdou, ale to není všechno. Dante se ocitne zpátky v obchodě, protože zjistí, že jedna květina mu prolezla oknem a on je na něj alergický a kýchal celou noc, to je podobně jako já. Naštěstí se filmaři rozhodli, že milostný trojúhelník by byl moc a od tohoto nápadu upustili. V jedné scéně si měl Wade a Amber sednout na lavičku, jenže lavička je kovová. Amber si na ní v pohodě sedne, ale Wade s ní má trochu problém. Nejdřív se popálí o místo, kde Amber sáhne rukou a pak zjistí, že design lavičky není úplně přizpůsobený pro vodní elementy a on se lavičkou doslova propadne. Viděli jste taky, že Amber a Wade měli mít prcka? No vzhledem k tomu, že se na konci filmu dokáží dotknout, tak by to asi jim teoreticky možné bylo. Dítě mělo být takový hybrid mezi ohněm a vodou a mělo se jednat o parní dítě. Prostě mělo být z páry. A ve smazané scéně můžeme vidět, jak si otec Amber s malým prckem hraje. Nejspíš tato scéna byla strategicky vystřižená a Pixar si toto překvapení nechá třeba do dalšího projektu nebo do druhého pokračování Elementu. Uvidíme, jestli se něho někdy dočkáme. Máte rádi Elementy, napište mi do komentářů, jestli to viděli, jestli vás to bavilo, jestli byste chtěli třeba další díl. Já to teda jako s tím nic neudělám, jenom mě to zajímá. Než budete pokračovat na další video, tak nezapomeňte dát like a odběr. Děkuji moc všem členům, sledujte mě na Instagramu, kupte si něco na Alze a u dalšího videa čus.